Kyr Alenka z planety Země. Děvčátko, kterému se nestane nic zlého. Příběhy ze života malého děvčátka z 21. století, zaznamenané jejím otcem. Kapitola 1. Místo předmluvy Zítra jde Alenka poprvé do školy. Bude to neobyčejně zajímavý den. Dnes už od rána videofonují Alenčiny přátelé a známí a všichni jí blahopřejí. Alenka ostatně už tři měsíce nedá nikomu pokoj. Stále vypráví o své budoucí škole. Marťan Bus jí poslal nějaký podivný penál, který dosud nikdo nedokázal otevřít. Ani já, ani moji spolupracovníci, mezi nimi i dva doktory věd a hlavní mechanik zoologické zahrady. Šuša prohlásil, že půjde do školy společně s Alenkou a přesvědčí se, zda je její učitelka dostatečně vzdělaná. Nesmírný zmatek. Mám pocit, že když jsem šel poprvé do školy já, byl zmatek mnohem menší. Konečně chvilka klidu. Alenka odešla do zoologické zahrady, aby se rozloučila s Brontou. Rozhodl jsem se, že využijí klidu v domě a zaznamenám některé příhody ze života Alenky i jejich přátel. Pošlu ty zápisky její učitelce. Myslím si, že by měla vědět, s jakým neposedným člověkem bude mít co činit. Možná, že jí zápisky pomohou při výchově mé dcerky. Zpočátku byla Alenka stejná jako ostatní děti, asi tak do tří let. Ale už o rok později, když poznala Bronťu, objevila se v jejím charakteru vlastnost dělat všechno naopak, ztrácet se v nejméně vhodných okamžicích a docela náhodně dělat objevy, které překračovaly možnosti našich nejschopnějších vědců. Alenka dokáže využívat své obliby a přesto má mnoho oddaných přátel. Avšak nám, jejím rodičům, bývá často těžko. Nemůžeme přece pořád sedět doma. Já pracuji v zoologické zahradě a naše máma staví domy, a to často i na jiných planetách. Chci včas varovat Alenčinu učitelku určitě nebude mít snadný život. Jako důkaz, ať poslouží tyto zcela pravdivé příhody, které se Alence přihodily za poslední tři roky na různých místech země i vesmíru. Kapitola druhá. Videofonuji. Alenka nespí. Deset hodin a ona ještě pořád nespí. Povídám jí, Alenko, jdi okamžitě spát, nebo... Nebo co, tati? Nebo zavolám Ježibabu. A kdo je to Ježibaba? No, takové věci by děti měly vědět. Ježibaba je strašlivá a zlá čarodějnice, která jí malé, neposlušné děti. A proč? No, protože je zlá a hladová. A proč je hladová? Protože její chaloupka na kuří nožce není napojena na přívod potravin. A proč ne? protože její chaloupka je velmi stará a stojí daleko v lese. Alenka projevila takový zájem, že se dokonce posadila v postýlce. Ona pracuje v rezervaci? Alenko okamžitě spát. Ale vždyť si mi slíbil zavolat Ježibabu. Prosím tě, tati, zavolej Ježibabu. Zavolám, ale budeš toho hořce litovat. Přistoupil jsem k videofonu a namátkou stiskl několik tlačítek. Doufal jsem, že nedostanu spojení a babu nezastihnu. Bohužel jsem se zmýlil. Obrazovka videofonu se rozsvítila, ozvalo se cvaknutí, někdo na druhém konci stiskl tlačítko příjmu a ještě než naskočil obraz, uslyšel jsem ospalý hlas. Marťanské vyslanectví, prosím. Tak co, tati, přijde? Zavolala zložnice Alenka. Už spí, odpověděl jsem rozhněvaně. Marčanské vyslanectví, prosím. Opakoval hlas. Obrátil jsem se k videofonu. Z obrazovky na mě hleděl mladý Marťan se zelenýma očima bez řas. Promiňte, řekl jsem, spletl jsem si číslo. Marťan se usmál. Nedíval se na mě, ale na něco za mými zády. No ovšem, Alenka vylezla z postýlky a stála teď bosá na podlaze. Dobrý večer, pozdravila Marťana. Dobrý večer, děvčátko. To u vás bydlí Ježibaba? Marťan na mě tázavě pohlédl. Rozumějte, vysvětloval jsem, Alenka nechce spát, chtěl jsem tedy zavolat Ježibabu, aby ji potrestala. Bohužel jsem si teďka spletl číslo. Marťan se znovu usmál. Dobrou noc, Alenko. Musíš spát, nebo táta zavolá Ježibabu. Marťan se rozloučil a vypnul přístroj. Teď už půjdeš spát, zeptal jsem se. Slyšela jsi, co říkal ten pán z Marzu? Půjdu, ale Vezmeš mě někdy na Mars? No jestli budeš hodná, poletíme tam v létě. Alenka nakonec usnula a já jsem se opět pustil do práce. Pracoval jsem do jedné hodiny v noci. Najednou tiše zabzučel videofon. Stiskl jsem tlačítko. Hleděl na mě Marťan z vyslanectví. Mm, promiňte prosím, že vás ruším tak pozdě v noci. Váš videofon ale nebyl vypnutý. Myslel jsem si tedy, že ještě nespíte. Prosím. Nemohl byste nám pomoct? Celé vyslanectví nespí. Prohlédli jsme všechny encyklopedie, prostudovali videofonní seznam, ale nikde nemůžeme najít, kdo je to ta ježibaba a kde bydlí. Kapitola třetí. Bronťa. Do moskevské zoologické zahrady nám přivezli vejce brontosaura. Toto vejce nalezli čilští turisté v nánosech na břehu Jeniseje. Vejce bylo kulaté a ve věčně zmrzlé půdě se dokonale uchovalo. Odborníci po jeho proskoumání zjistili, že je úplně čerstvé. Rozhodli jsme proto, že ho dáme do našeho inkubátoru samozřejmě, skoro nikdo nevěřil v úspěch, ale už po týdnu rentgenové snímky prokázaly, že zárodek brontosaura se vyvíjí. Když tuto skutečnost ohlásila intervize, začali se do Moskvy slétat vědci a novináři z celého světa. Museli jsme pro ně rezervovat celý 80-patrový hotel Venuše v Gorkého ulici ale ani tam se všichni nevešli. Osm tureckých paleontologů spalo v mé jídelně, já sám jsem bydlel v kuchyni s ekvádorským novinářem, a dvě dopisovatelky týdeníku ženy Antarktidy jsem umístil v Alenčině ložnici. Když manželka videofonovala večer z Nukusu, kde stavěla stadion, domnívala se, že si spletla adresu. Všechny fotosatelity světa ukazovaly vejce. Vejce z profilu, vejce ze předu, kostry brontosaurů a vejce. Naši zoologickou zahradu navštívili všichni účastníci kongresu kosmofilologů. Tehdy jsme však už do inkubátoru nikoho nepouštěli a filologové se museli spokojit s prohlídkou bílých medvědů a marťanských modlivců. Po 46 dnech takového bláznivého života se vejce pohnulo. Seděl jsem společně se svým přítelem, profesorem Jakatou, u kopule, pod níž leželo vejce a pili jsme čaj. Přestali jsme už věřit, že se z vejce něco vyklube. Už jsme je nerendgenovali, abychom neublížili našemu novorozenci. Nemohli jsme nic předvídat také proto, že se před námi ještě nikdo nepokoušel chovat brontosaury. Vejce se tedy pohnulo, ještě jednou, prasklo a z tlusté blány spod skořápky se vysunula černá hadovitá hlava. Zabzučeli automatické filmové kamery. Věděl jsem, že se nad dveřmi pavilonu rozsvítilo červené světlo. V prostorách naší zoologické zahrady začalo něco, co nesmírně připomínalo paniku. Za pět minut byli už kolem nás všichni, kteří tu být měli, a také mnoho jiných, kteří tu být neměli, ale velice chtěli. Najednou tu bylo nesnesitelné horko. Nakonec z vajíčka vylezl maličký brontosauřík. Tati, jak se jmenuje? Uslyšel jsem náhle známý hlas. Alenko, zděsil jsem se, jak se sem dostala? S novináři. Ale děti sem přece nesmějí. Já můžu, řekla jsem, že jsem tvoje dcera, tak mě pustili. A víš, že je nepěkné využívat známosti k soukromým cílům? Ale tati, malému Brontovi by mohlo být bez dětí smutno, tak jsem tedy přišla. Mávl jsem rukou. Neměl jsem ani minutu čas, abych odvedl Alenku z inkubátoru. Nenašel se také nikdo, kdo by to chtěl udělat za mne. Stůj tady a nikam nechoď. Přikázal jsem a rozběhl se ke kopuli s nově narozeným brontosaurem. Celý večer jsem s Alenkou nemluvil. Hněval jsem se na ní. Zakázal jsem jí chodit do inkubátoru. Alenka však řekla, že mě nemůže poslechnout, protože její líto bronti. Druhý den tam byla zase. Přivedli ji kosmonauti z lodi Jupiter 8. Kosmonauti byli hrdinové a nikdo jim nemohl nic odepřít. Dobrý večer, Brontio, pozdravila, když přišla ke kopuli. Brontosaurík na ní úkosem pohlédl. Čí je to dítě? zeptal se Přísně, profesor Jakata. Málem jsem se propadl hambou, ale Alenka má také špičatý jazyček. Nelíbím se vám? zeptala se. Ale kde pak? Naopak. Prostě jsem si myslel, že jste se možná ztratila. Profesor vůbec neuměl hovořit s malými děvčátky. Dobře. Řekla Alenka: Zítra za tebou zase přijdu, Brontě, drž se! Samozřejmě přišla a chodila skoro každý den. Všichni si na ní zvykli a pouštěli ji dovnitř bez řečí. Kapituloval jsem. Bydlíme stejně blízko Zoo, přes silnici se chodit nemusí a Alenka si ostatně vždycky našla nějakou společnost. Brontosaurus rostl velmi rychle. Za měsíc byl už dva a půl metru dlouhý a tehdy jsme ho přenesli do speciálně postaveného pavilonu. Procházel se v ohrazeném výběhu a jedl mladé výhonky bambusu a banány. Bambus přiváželi nákladní rakety z Indie a banány nás zásoboval náš sovchos závlahová pole. V betonovém bazénu uprostřed výběhu pleskala teplá slaná voda. Ta se Brontosaurovi líbila nejvíc. Náhle však náš chovanec ztratil chuť k jídlu. Bambus a banány leželi tři dny netknuty. Čtvrtý den si Brontosaurus lehl na dno bazénu a opřel si černou hlavu o jeho plastikový okraj. Bylo zřejmé, že se chystá umřít. Nemohli jsme to dopustit, vždyť jsme měli jen jednoho brontosaura. Pomáhali nám nejlepší světoví lékaři, ale všechno bylo marné. Bronťa odmítal trávu, vitamíny, pomeranče, mléko, všechno. Alenka o té tragédii nic nevěděla. Poslal jsem ji k babičce do vnukova. Čtvrtého dne však zapnula televizor právě v okamžiku, kdy vysílali zprávu o zhoršení zdravotního stavu Brontosaura. Nemám ponětí, jak přesvědčila babičku, ale druhého dne ráno Alenka vběhla do pavilonu. Tati, zvolala, jak si to mohl přede mnou zatajit, jak si mohl? Později, Alenko, odpověděl jsem, teď máme poradu. Opravdu jsme měli poradu. Poslední tři dny jsme ji prakticky nepřerušili. Alenka beze slova odešla. Po chvíli někdo vedle mě vykřikl. Obrátil jsem se a uviděl, že Alenka přelezla ohradu, seskočila do výběhu a běžela k Brontosaurovi. V ruce držela housku. Jez, yes, Brontjo, přemlouvala ho. Nebo tě tady umoří hlady, mně by se na tvém místě banány také přejedly. Ještě jsem ani nedoběhl k ohradě, když se stalo něco neuvěřitelného. Něco, co proslavilo Alenku a nám, biologům, silně pokazilo reputaci. Brontosaurus zvedl hlavu, pohlédl na Alenku a jemně vzal housku z její ruky. Opatrně, tati! Pohrozila mi Alenka prstem, když sledovala, jak chci přeskočit ohradu. Brontě se tě bojí. On jí neublíží, řekl profesor Jakata. Sám jsem viděl, že jí neublíží. Ale co se stane, jestliže tu scénu uvidí babička? Vědci potom dlouho diskutovali, diskutují dodnes. Jedni tvrdí, že Brontě potřeboval změnu výživy. Jiní, že měl k Alence větší důvěru než k nám. Tak či onak, však krize minula. Teď už je Bronťa úplně ochočený. Třeba, že měří přes 30 metrů, jeho největším potěšením je vozit Alenku na zádech. Jeden z mých asistentů vyrobil speciální žebřík a když Alenka přijde do pavilonu, Bronťa natáhne svůj dlouhatánský krk, vezme do trojúhelníkovitých zubů žebřík stojící v koutě a obratně jej přistaví ke svému černému lesklému boku. Potom vozí Alenku po pavilonu nebo s ní plave v bazénu. Kapitola čtvrtá Tutexi podle svého slibu jsem vzal Alenku sebou, když jsem letěl na konferenci na Mars. Šťastně jsme tam doletěli. Já snáším stav bez tíže ve skutečnosti dost dobře. Rozhodl jsem se proto raději nevstávat z křesla, ale moje dcerka se celou dobu vznášela v kosmické lodi a jednou jsem jí dokonce musel sundat se stropu řídící kajuty, protože chtěla stisknout červené tlačítko, které bylo ve skutečnosti záchranou brzdou. Piloti se však na ní ani moc nezlobili. Na Marsu jsme si prohlédli město. Vyjeli si s ostatními turisty do pouště a navštívili velké jeskyně. Potom jsem už neměl na Alenku čas a dal jsem jí na týden do internátu. Na Marzu pracuje mnoho našich odborníků. Marťané nám proto pomohli zhotovit nad dětským městečkem velikou kopuli. V městečku je velmi příjemně, rostou tam opravdové pozemské stromy. Děti občas chodí na vycházky. Obléknou si maličké skafandry a ve dvojstupu výjdou na ulici. Tatiana Petrovna, tak se jmenuje vychovatelka, řekla, že mohu být klidný. Alenka také říkala, že se nemám znepokojovat. Na týden jsme se tedy rozloučili. A třetí den Alenka zmizela. To byla naprosto výjimečná událost. Připomeňme si, že za celou dobu existence internátu nikdo nezmizel ani se nevzdálil na delší dobu než deset minut. Ztratit se v marťanském městě je vyloučeno. Tím spíše pro dítě ve skafandru. První Marťan, který je potká, je přivede zpátky. A roboti, a bezpečnostní služba. Ne, na Marzu se prostě nedá ztratit, jenže Alenka se ztratila. Byla pryč už dvě hodiny, když mě odvolali z konference a Marťanským skákajícím transportérem přivezli do internátu. Vypadal jsem patrně zuboženě, protože po mém příchodu pod kopuli všichni soucitně utichli. Kdo tam všechno nebyl? Všichni učitelé i roboti z internátu, deset marťanů ve skafandrech, musí si oblékat skafandry, když jdou pod kopuli do pozemského ovzduší, astronauti, náčelník záchrané služby Nazarian, archeologové, No, ukázalo se, že městská televizní stanice vysílá už hodinu každé tři minuty zprávu, že se ztratilo děvčátko ze země. Na všech marťanských videofonech planuli poplašné signály. V marťanských školách přerušili vyučování a žáci rozdělení do skupin prohledávali město a okolí. Alenčino zmizení spozorovali hned po návratu její skupiny z vycházky. Od tohoto okamžiku uplynuly dvě hodiny. Kyslíku ve skafandru měla na tři hodiny. Protože znám svou dceru, zeptal jsem se, zda prohledali všechny možné skrýše v internátu a v nejbližším okolí. Je možné, že Alenka našla marťanského modlivce a pozoruje jeho chování. Odpověděli mi, že sklepy ve městě nejsou a všechna místa, kde se dá schovat, prohledali už žáci a studenti Marťanské univerzity, kteří je znají jako svoje boty. Rozlobil jsem se na Alenku, co nevidět se jistě objeví za rohem s nevinou tváří. A přece její kousek způsobil městu víc starostí než písečná bouře. Všichni marťané i všichni pozemšťané ve městě zanechali své práce, byla alarmována celá záchraná služba. Navíc jsem se už začal opravdu vážně znepokojovat. Toto její dobrodružství mohlo špatně skončit. Celou dobu docházela hlášení od průzkumných hlídek. Žáci druhého marťanského gymnázia prohledali stadion. Alenku nenašli. Marťanská továrna na cukrovinky hlásí, že na jejím území dítě není. Možná, že se opravdu dostala do pouště, pomyslil jsem si. Ve městě by ji našli, ale poušť. Marťanské pouště nejsou ještě dostatečně proskoumané. Tam se dá zabloudit tak, že deset let člověka nikdo nenajde. Poušť v nejbližším okolí, však už transportéry důkladně prohledali. Našli! Zvolal náhle Marťan v modrém plášti, který se díval na kapesní televizor. Kde? Jak, kdo? Zajímali se všichni podkopulí. Na poušti! 200 kilometrů odtud. 200? Samozřejmě, pomyslel jsem si. Oni neznají Alenku. Od ní se to dalo očekávat. Děvčátko se cítí dobře a brzy bude tady. A jak se tam dostala? Poštovní raketou? No všem, řekla Taťána Petrovna a rozplakala se. Trápila se nejvíc ze všech. Všichni ji začali utěšovat. Šli jsme kolem pošty. A tam právě nakládali automatické poštovní rakety. Nevšímala jsem si jich. Vždyť mě vidím stokrát denně. Když za deset minut přivedl marťanský pilot Alenku, všechno se vysvětlilo. Vlezla jsem tam, abych si vzala dopis, řekla Alenka. Jaký dopis? Ale tati, vždyť si říkal, že nám máma napíše dopis, tak jsem vlezla do rakety, že si jej vezmu. Šla si dovnitř? No všem. Dveře byly otevřené a ležela tam spousta dopisů. A potom? No když jsem tam vlezla, dveře se zavřely a raketa odletěla. Začala jsem hledat tlačítko, abych ji zastavila. Byla tam spousta tlačítek. Když jsem zmáčkla poslední, raketa letěla dolů a potom se dveře otevřely. Šla jsem ven, navšude kolem byl písek, teta táňa nikde a děti také ne. Stiskla tlačítko nouzového přistání, řekl uchváceně Marťan v modrém plášti. Chvíli jsem plakala a potom jsem se rozhodla, že půjdu domů. A jak si věděla, kam máš jít? Vylezla jsem na kopec, abych se rozhlédla a v kopci byla dvířka. Z kopce nebylo vidět nic. Šla jsem tedy do pokoje a tam jsem si sedla. Jaká dvířka? Podívil se Marťan, tam je jenom poušť? Ne, tam byla dvířka a pokoj, a v pokoji stojí velký kámen, jako egyptská pyramida, jenže malá. Pamatuješ si, tati, jak jsi mi četl knížku o egyptské pyramidě? Alenčino překvapující vyprávění Marťany a náčelníka záchranné služby Nazariana nesmírně vzrušilo. Tu si! vykřikli. Kde našli děvčátko? Souřadnice? Polovina přítomných se doslova vypařila. Tatiana Petrovna, která se rozhodla sama nakrmit Alenku, mi vyprávila, že před mnoha tisíci lety existovala na Marzu tajemná civilizace Tutexů. Zůstaly po ní jen kamenné pyramidy. Dodnes ani Marťané, ani archeologové ze země nenašli ani jedno obydlí tutexů. Pouze pyramidy roseté po poušti a zasypané pískem. Alenka zřejmě náhodou narazila na obydlí tutexů. Tak vidíš, zase si měla štěstí, řekl jsem. Přesto tě ale odvezu hned domů. Tam se můžeš ztratit kolikrát chceš a bez kafandru. Já se taky radši ztrácím doma, souhlasila Alenka. O dva měsíce později jsem si přečetl v časopise Kolem světa článek s názvem Takový byli tutexy. Psali v něm, že se v Marťanské poušti podařilo nalézt cené památky kultury tutexů. Vědci se nyní zabývají luštěním nápisů nalezených uvnitř obydlí. Nejzajímavější však je, že se na pyramidě našel skvěle zachovaný portrét Tutexe. A hned vedle byla fotografie pyramidy s tímto portrétem. Portrét mi připadal povědomí. Zmocnilo se mě strašlivé podezření. Alenko, řekl jsem přísně, přiznej se. Nenakreslila si něco na pyramidu, když se ztratila v poušti? Dřív než Alenka odpověděla, přišla ke mně a pozorně si prohlédla obrázek v časopise. Správně, to jsi ty tati, ale já jsem to nekreslila, ale vyškrábala kamínkem. Bylo mi tam hrozně smutno.